tak já se tam musím jít honem podívat, co je to zase za komedii. Je to takový veselý. Neotřelý. Originální. A Babovřesky, hříšná ves. Tohle, že má být ten nový velebníček. Pochválen. No, až na věky. Za mladým velebníčkem přijela jeho milenka a z Fary se stal Peleg hříchu Sodoma Gomora. Parerko Baria Babovřeska. Před ním klečela ona s hlavou takhle blízko u jeho... Jak bych to řekla slušně tady? Ptáka? Ty vole, já nic nevidím. Ten váš tatíček před chvílí sestřelil faráře ze stromu. Vzduchovkou. Tak já se jdu omluvit a hele, on tady drží kozy mý ženy. Nebo si snad nepocit, že by jí měli uvarnout? Hele, měl jsi tu štenici velebnosti. Odposlech předušen. Je sexy, má hezký zadek. Ráno s courou nějakou na výboru. Odpoledne s puberťačkou přímo v našem baráku a v noci, abych tě v ložnici dorazila já. Víš, co seš? No, starosta. Asi se vám to nebude líbit, ale jmenuji se Petr Šoustal. Já chodila 12 let do školy a úspěšně jsem prošla i 7. třídu. Horáčková, stůjte! A co třeba křesťanské odpuštění? Co? Já? Někdy. Pomáhej pámbu! Pámbu pomáhá, ale lidi chodí okolo. To všechno najdeš na internetu. A jestli chceš, tak ti napíšu odkazy. Cože? A kdy? Tam holky, šop a vzhůru do bezvědomí.